Předposlední díl letošního offroad maratonu se jel 2. říjnovou sobotu v Janovicích nad Úhlavou. Motorkáři a čtyřkolkáři jeli tento rok naposledy 3 hodiny, automobilové posádky 6. Ještě skoro za tmy se na start postavili čtyřkolky, projeli zaváděcí kolo a pak čekali, až se dostatečně rozední. Mávnutí vlajkou přišlo 6:45. Z úzké startovní rovinky se závodníci rozjeli naplno, ale po pár metrech na ně číhala ostrá levotočivá zatáčka směřující prudce dolů. A hned za ní to všichni museli točit ostře doprava nahoru do kopce. No a právě toto místo v největší míře okupovali diváci po celý závodní den. S koncem sezóny jde už opravdu do tuhého. Seriálový mistrovský pohár je žádanou trofejí ve všech kategoriích, stejně jako speciální ceny ročníku. Nejlepší čtyřkolkář totiž získá startovné na Intercontinental Rally 2015 do Dakaru. Takže urputný boj kvadů se čeká až do cíle závěrečné Ředhoště. Janovická trať je umístěná v malebné kopcovité krajině s lesy všude kolem, ale měří jenom necelé 4 kilometry. Čtyřkolek se na startu sešlo pouze 36, když nepočítáme starší juniory, ale motorek pak jelo přes stovku. Stačí ještě takhle krátká trať vstřebat to množství strojů? To je otázka pro mého pravidelného hosta u mikrofonu Ondru Nachtigala, majitele pořádající agentury 24 Hours Agency. Ahoj. Ahoj. No, přiznám se, že když jsem startoval závod, tak jsem měl trošku strach, abych stihnul odstartovat všechny kategorie, protože mezi nimi vždycky musí zůstat nějaký prostor, aby se nepomlátili hnedka v první zatáčce. A měl jsem trošku strach, aby mi ta první lajna nepřijela dozad, když budu ještě mávat poslední lajnu starších juniorů. Ale ukázalo se, že trať, která obsahovala jak rychlý úseky, tak i pomalý a těžký, a můžeme říct občas někde nějaký bláto a takový triálek, byla tak akorát, takže se tam všichni poskládali bez problémů a rozhodně ten problém nebyl ve čtyřkolkách, na který právě koukáme. To bylo až u motorek, kterých se sešlo výrazně víc. Měli jsme trošku smůlu v tom, že Janovice jsou daleko a pro mnohý čtyřkolkáře je ta časná ranní hodina opravdu příliš, takže jich tam nebylo tolik, kolik bychom mohli očekávat. Tříhodinovka čtyřkolek byla v těchto chvílích v nenávratnu a my se můžeme pokochat pohledem do výsledkových listin. V Janovicích se jako první vydali do souboje s časem a přírodou čtyřkolky. V pohárové kategorii do půl litru dojel jako třetí Filip Koutecký z VIP Racing týmu, na druhém místě Franta Mandík z Čermák Racing týmu a první byl Radek Porsche ze stáje Haruda CZ Auto. Pohárové sportky VIP Racing tým měl zastoupení i v této kategorii. Zvítězil v ní totiž Antonín Koutecký mladší se stejným počtem kol jako druhý Michal Eisel z Ice týmu a třetí Dušan Novotný jezdící za Cascadair tým. Dále traktory nad půl litru bronz získal Jan Zderčík z autoservisu Zderča, stříbro Robin Chum z LTK Racing a zlato opět LTK Racing a Honza Křížek stejně jako v Drnovicích. A jsme u mistrovských kategorií. Mezi veterány startovali 3 jezdci, takže se přesně vešli na bednu. Třetí Vladimír Novotný z MX Racing týmu CVS Klešice, druhý František Šíma a Najo Racing a na příčku nejvyšší dosáhl Jan Dušek z týmu DV Motor Racing. Také u mistrovských sportek se slavila dvojnásobná radost v jednom týmu. Na prvním a třetím místě byli k vidění Martin Miřejovský a Rudolf Dvořák z týmu Max 2. Mezi ně se vklínil jenom Zdeněk Tůma z THF Racing týmu. A konečně mistrovské 4x4 opět od třetího místa. Václav Šanc a Najo Racing, Michal Wagner a Region Racing tým a vítěz Dan Matějka z týmu LTK Racing. Zdeňku, jaká byla ta poslední tříhodinovka letos? Dneska byl závod úplně parádní. Jo, začali jsme teda z ostra hned a jelo se pěkně. Než jsme si to sjeli drobet, no, tak bylo to vlastně na syrový trávě, takže než jsme si to drobet jakoby sjeli, aby to moc neklouzalo, tak to bylo drobet horší, ale pak jinak závod byl parádní. Jo. Ale co se týká techniky, no, tak tam mě drobec zklamala, protože od půlky závodu zhruba mi nešel
výkon prostě ze stroje a už jsem spíš doufal, že dojedu. Motorky se na svoji tříhodinovku chystaly kolem 10:30. Jak už jsme říkali, podzimní měření sil přilákalo přes 100 strojů a byl to pořádný hukot. Ondra odmával start a jezdci se vrhli do úvodních záludností trati. Ve startovním poli se opět objevily známé tváře vyhledávané diváky. Mezi mistry veterány dorazil dakarský jezdec Honza Veselý z Ivar CS se startovním číslem 145. Jeho pouštní kráska Yamaha ale nebyla ke všeobecnému překvapení na startu z rodiny sama. Další dakarskou motorku sedlal mezi mistry Moto E2 Filip Hošek z ADT Race Teamu, nováček letošního ročníku. Jeho Yamaha ještě nesla jméno svého původního majitele Honzy Veselého, který ji právě Hoškovi prodal a přiznal se, že s těžkým srdcem. O to větší měl radost, že jedou společný závod. Také v kategorii motocyklů je vyhlášena speciální cena pro letošní ročník, o kterou stojí za to bojovat. Tak to rozhodně. Pro nejlepšího motorkáře, to znamená pro motorkáře, který za celý rok, za všech 8 závodů ujede největší množství okruhů, respektive kilometrů, věnuje VIP Racing Team startovní na Intercontinental Rally do Dakaru v příštím roce a startovní plus zajištění technického zázemí, takže to je cena jako blázen a o to samozřejmě bojujou chlapci od začátku sezóny. V současné době je to tak, že ten boj se ustaluje mezi Bohušem Michálkem z Enduro týmu Velká, pronásledovaným Rudou Lhockým ze stavebních mechanizací Lhocký. Na startu jim ještě asistovali Luboš Vojkůvka a Dan Gália, ale Dan Gália měl bohužel hroznou smůlu, zatímco jezdí během celého roku skvěle, tak tady jeho technika zradila, zhruba po necelý hodině musel odstoupit a oprava v depu se nepovedla, takže už se zpátky na trať nevrátil. Takže se to finalizuje pouze mezi Rudu Lhockýho a Bohušem Michálka. Šachovnicový prapor ukončil tedy další a letos už poslední tříhodinové zápolení. A vítězem se při dnešní tříhodinovce stal... Podívejme se tedy, jak dopadly v Janovicích motorky. Mezi pohárovými veterány zajel na 3. a 2. místě schodně 37 kol Ferdinand Kojš z Enduro týmu Orlová a Petr Hreus z Moto Doupě. O celá 3 kola pak měl víc vítěz kategorie stejně jako v Denovicích Miroslav Pavlík z Enduro týmu Velká. V pohárových E2 obsadil 3. příčku Jan Matějka z týmu EMOCC, 2. Pavel Postupka z Promoto a 1. opět jako v Denovicích Marek Bláha, jezdící za zemní práce Vladimír Dostál. Mezi pohárovými E1 dojel 3. Daniel Kadrnoška z DD týmu, 2. Jindřich Kříž ze stáje Teleport a na příčku nejvyšší vystoupil Honza Vondrášek z Moto Doupě. A jak dopadly mistrovské kategorie, mezi veterány byl 3. reprezentant Mira Racing Luboš Lhoták, 2. Daniel Jarnoc UP Kopřivnice a vítězství si opět zasloužil Deja Vu, Milovic i Trnovic Bohumil Michálek z Enduro týmu Velká. Mistrovské E2 opět od 3. místa. Michal Tesařík a Golem Sport, Rudolf Lhocký a stavební mechanizace Lhocký a vítěz Lubomír Vojkůvka z VIP Racing týmu. A k úplnosti ještě E1, 3. Jan Šeda z Enduro týmu Orlová, 2. Zdeněk Buchta ze střediska vrcholového sportu Lukov a vítězné vavříny si z Janovic odvezl opět Patrik Neliba z Najo Racing. Honzo, jaký byl ten dnešní závod oproti třeba ve srovnání s Drnovickou pískovnou? Tak Drnovická pískovna se mi líbila víc, protože tohle je dakarská motorka, jezdím ty vaše závody na dakarské motorce a tadyhle to bylo prostě klasický cross country a trať byla členitá, ty motorce to nepasovalo, krátké rovinky, moc zatáček, těžká motorka, ale jak se říká, těžko na cvičišti, lehko na bojišti. Takže příští týden já odjíždím na Elshot Rally do Afriky, tak doufám, že tadyhle ten těžký závod mi něco dá do tréninku na tu Afriku. Jaké to je vidět někoho jiného na té dakarské krásce, se kterou jste prožil určitě i hezké chvíle? No, líbilo se mi to, Filip jel docela hezky, na to, že na tom jel poprvé, tak klobouk dolů, protože opravdu
tohle byl těžký závod s použitím tadyhle ty motorky a on si vlastně Filip tu motorku ode mě koupil někde před 2-3 měsíci jako fanda, že prostě chtěl mi doma dakarskou motorku, tak jsme se dohodli a já jsem mu ji teda s těžkým srdcem prodal, protože ta motorka mě úspěšně 2x dovezla do cíle Dakaru. Ale prostě barák je malej a nemůžu mít všechno, prostě přišla nabídka, slovo dalo slovo, tak jsem se jí zbavil. Po 3 hodině odpolední už adrenalin cvičil s posádkami 16 aut, která se postupně pouštěla do zaváděcího kola a následně se řadila na startovní rošt. Posádka samurajky KB System Offroad týmu si ještě zopákla bojový pokřik. KBčka! KBčka! No a bylo odstartováno. Hned po startu, který se nejlépe povedl Bugině RP Interiéru, se začaly tvořit soupeřící dvojice i trojice. Nejprve navrátilec do pelotonu K2 KB systému zle proháněla broučka Winxů. Aby pak utvořila trojici s legotýmem Gdyně a jeepem Jardy Valtra s číslem 204. Ten vůbec jezdil uvolněně. Janovice pro něj byly po extrémně blátivém klání v Drnovicích velmi pohodové a užíval si trať i diváky kolem ní. Čtyřlitrová Audina Vogo týmu se snažila, ale její úsilí skončilo pro technickou závodu po 40 kolech. To Bugina Ostropestřec, voříšků se Zachem s číslem 7, sklidila stříbro, i když měla celkově na kontě pouhých 20 kol. Úspěšným předjížděcím manévrem se dokonce další dvě Buginy dostaly před slabší kubaturu Vogo. V těchto zeměpisných šířkách už podzimní šero přichází poměrně brzy a tak hlavně v lesních pasážích se automobilům vyplatily světlomety i světelné rampy. S minimálním osvětlením si do přítmí troufl brouček Winxů, minul dočasně uvízlou Suzuki legotýmu Gdyně a řítil se dál ke druhému místu v kategorii nad 2 litry. Legotým se brzy dostal z nesnází a v celkovém účtování obsadil 2. místo mezi amatéry. Ve startovním poli nám nemohlo uniknout pár nových nebo staronových strojů. Otázka opět pro Ondru Nachtigala. Tak byli jsme rádi, že se nám vrátil v podstatě po mateřský dovolený tým Jeep Centra. Právě jsme viděli jejich krasavce naleštěnýho černýho, který to nám slíbili, že příště ho přivezou v růžových barvách, protože je sedlán dámskou posádkou. Tedy Jeep Centrum Lady se tady odbylo svoji premiéru a myslím, že to bylo perfektní, že auto dovezli ve zdraví do cíle, užili si to sami posádka i tým manšaft celý a i diváci, kteří jim fandili. A vedle nich se objevil další nový vůz SsangYong, ovšem nebyl to SsangYong DTV Radíkovec, což bychom čekali, protože tato značka je s nimi spojená, ale tentokrát se představili ze 145 návštěvníci a tak se jim to zalíbilo, že to vypadá, že na příští závod už přijedou se 2 auty, tedy s tímto SsangYongem a zároveň se svojí klasickou Ladou, kterou už to si půjčili z legendárního seriálu Návštěvníci. No a to startovní pole nám uzavírají KBčka s velkým speciálem, který se nám po nějaké době zase vrátili zpátky do startovního pole.
RP Interiér s číslem 13 byl od začátku favoritem a nesklamal. Lehká konstrukce jeho Polarisu a dravá jízda mu vynesla 66 kol, znamenajících absolutní vítězství i prvenství v kategorii do litru. Rostislav Plný, který byl za volantem, se často držel výtečné stopy Jaroslava Valtra. Na žlutý Sankyong DTV Radíkovice se tlačil dvoulitrový Nissan Vogo týmu 2. Jeho spěch byl odůvodněný, pomačkanou masku poznáte pouhým pohledem a muselo se do depa. Ale hlavně, že se nikomu nic nestalo, stejně jako Mirkovi Božíkovi z Boža týmu na Bugině brzy po startu. Je to tak, Mirek Božík se vrhnul do závodu opravdu po hlavě, což brzo přineslo své ovoce ve dvojitém saltu těsně za startovní rovinkou ve druhém kole. To znamená především diváky, kteří ještě nestihli odejít na trať právě po startu, ale bylo to tak rychlé, že nikdo nestihl zmačknout spoušť ani zmačknout kameru. Jeho stroj se otočil tak rychle na kola, že Mirek zvládnul hnedka zařadit a zmizet zase v prachu na trati. Bylo to vynikající a byli z toho překvapení všichni jak kolem trati, tak ve voze. Také Brouk Winksů musel do depa. Zlobila ho proražená guma. Ještě, že mechanici jsou bleskoví a mají zlaté ruce. Dobré. No, když už jsme tady, tak taky doplníme palivo. A pak už fofrem na trať do posledních kol. V těchto chvílích už auta svítila na plné pecky a to znamenalo, že cíl už je doslova za dveřmi. Blížil se do něj RP Interiér, Offroad Centrum Jase a taky Walter Offroad tým, kterému chuť do závodění ani v nejmenším nepolevovala, spíš naopak. Jarda neustále přidával. No a my se teď můžeme podívat na dnes poslední výsledky nejlepších automobilů. Mezi amatéry obsadil třetí pozici Jeep Cherokee Jeep Centra Lady s posádkou Klímovi, Kamešová, Švorca, Trachta. Druzí byli Weichart, Nuzhardt, Koutník, Mareš a Tomášek jako Lego tým Gdyně. A s velkou desetikolovou převahou zvítězilo v této kategorii Offroad Centrum Jase, tedy Vlasák, Štylec, Renata a Andrea Wagnerovi. V autech do litru získal pomyslný bronz offroad tým Shen ve složení starší a mladší Jirka Shen a Romča Bajlanťák. Stříbro pak tým Ostropestřec Voříšku se Zachem a zlato urval s ohromným náskokem 640 kol RP Interiér Plný, Bašovi, Turková a Zachariáš. A nejenom v kategorii, ale i absolutně. V kategorii do 2 litrů nebyla tentokrát žádná převaha značky Suzuki. Třetí dojel Sankyong Corando Mercedes DTV Radíkovice, Donátů, Adlafů a Myšky, druhá Samurajka KB systému s posádkou Suchánkovi, Rejdík, Straňák, Drtina, Jindra, Nerad a Jenč. Zvítězil 2-litrový Nissan Vogo týmu 2, tedy Hebrů, Čulika, Blaška, Pokorného a Papeže. A ještě královská kategorie nad 2 litry, třetí speciál K2 KB systému obsazený Forejtem, Korcem, Stojkovým, Pražákem, Fischerem a Voráčkem, druhá kombinace Brouka a Audiny Winks týmu s posádkou Lesákovi, Režní, Lukasík a Urbančik a na prvním místě stejně jako v Trnovicích Jeep CJ7 Walter Offroad týmu, tedy Valtra, Kolomého a Šrubaře. Slyšela jsem něco o tom, že jste měli problém se startérem? No tak je to jenom o tom, že člověk nesmí zastavit, musí pořád držet plyn, i když se kutálí přes boudu, tak prostě musí držet plný plyn. A boudička tam dneska byla? Ne, nebyla, dnes to bylo úplně v pohodě. Kluci z RP Interiéru ty nám dávali trošičku zabrát, ale bohužel ta bugina je prostě nedostižná v tomto terénu, takže tam se závodit prostě nedá.
Nepřemýšleli jste v týmu o tom, že byste třeba zařadili i Buginu do závodu a zkusili si to třeba rozdat například s RP interiérem? Já jsem měl tu možnost teďka v Rumunsku tento týden to vyzkoušet, tady takovouhle Buginu přesně stejnou, ale nějak mi to nezaujalo, prostě je to pro mě moc jednoduchý závodění. Letošní Janovice jaké byly? Mně se ta tratě líbila, bylo to pěkný, jo, tohle vyhovovalo mi to, líbilo se mi to, konečně taky nepršelo. My jsme slyšeli o nějakých boudičkách. No, bylo jedno proražené kolo a jedna bouda.